Připravili jsme si rádi vaše krátká vystoupení i pro vaše pobavení. Snad se nám to všechno daří, je to tolik milých tváří. S chybičkami drobnými potkáme se však i my. Doufám, že se bude dařit, budeme se hodně snažit. Dobré ráno, maminko, za okny je krutá zima, hned přiložím polínko. Mámo, kde je zase Maruška? Ať mě rychle obleče a pomůže stát lůžka. Maruško, neslyšíš holenku, pomůže stát a oblečí holenku. Dobré ráno, sestra moje milá, tady je tvá Helena. Co je tohle za snídaně, když u ní krásná vůně na ní? Maruško, slyšíš, čemu se tak divíš? Maruško, rychle běž a vonavé fialky domů doneseš. Mě sestro vyhání ven do zimy, kde já najdu pod sněhem vonavé květiny. Teď mlč a poslouchej, ve skytičky fialek už se domů nevracej. Takže pěkně odpoledne, my jsme si pro vás připravili s dětmi pohádku o červené karčnice. V jednom domečku u lesa žila s maminkou a tatínkem malá holčička.
Ta holčička byla moc milá a všichni ji měli rádi. A protože nosila ráda červené oblečení a její babička jí upletla červený čepeček, začali jí všichni říkat červená karkulka. Jednou maminka karkulce povídá. Papička, klukvátek, mám. Karkulka se rozloučila s maminkou a vydala se na cestu. Starostně dál procházela lesem a uviděla ze stromu na strom skákat rostomilé veverky. Poslouchal pod oknem babiččiny chaloupky a říká si. Vešel domů do chaloupky a postali místo babičky uviděl vlka a došlo mu, co se asi stalo. Přišel opatrně k vlkovi
a rozpáral mu břicho. Z břicha vyskočila živá a zdravá babička a kárkulka. Potom vlkovi zase břicho zašil, ale dal mu tam kameň. Všichni tři se potom schovali za chalupku a čekali, co se bude dít, až se vlk probudí. Ten se po chvíli vzbudil a v břichu ho tlačilo kamení a měl žízeň. Proto stál, že se bude napít do nedaleké studny. Jenže, jak měl plné břicho kamení a naklonil se do studny, žbluňk a vlk se utopil. Myslivec s karkulkou a s babičkou se vrátili do chaloupky, ochutnali víno, co karkulka babičce přinesla a byli všichni šťastní, že všechno dobře dopadlo. Dobrý večer vám všem. Tak rok s rokem se opět sešel, abych já, svatý Mikuláš, s andělem a čertem mezi vás opět zavítal, hodné odměnil a zlobivé pokáral. Tak, milé děti, kdo pak byl hodný, ať zvedne ruku? Co se na vás bylo? Tak čertík lehne. A milé děti, kdo pak zlobil? Ani trošičku. Rodičové, je to pravda? Ne. Tak rodičové říkají ne. Milé děti.
krásně, čert vám zatleská. Tak, milé děti, a když jste nám tak zaspívali, ještě se musím zeptat čerta. Čerte, jestli pak máme nějaké zprávy z pekla? Zkus se podívat. Ale. Co pak tam máme? Taková černá listina? No děti, tady někdo nemluvil pravdu. Slíbíte mi, že opravdu budete hodné? Tady je to všechno zapsáno. Tady ty jména máme. Takže, když jste nám to tak krásně slíbili, tak my máme pro vás nějaké dárečky. Tak tady za námi je Natálka. Helena Janíčková. Adriana Jonštová. Tady za náma. Emma Kytnerová. Ty umíš nějakou básničku, Emičko? Sofie Kolářová. Štěpán Kopecký. Natálka Křemenská. Samuel Lindner. Eliška Pivoňková. My jsme malí dětí, tak pak my si spíme, my si chcete přijít jako BOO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 
Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si smyslí na ní lednu, když si smyslí na ní sednu. Travička zelená, to je moje peřina. Zníš básničku nebo písničku? Básničku. Neber s sebou čertivač, vezmi s sebou anděli, ty nám něco nadělí. Čert nosí pytel a metru, myslí si, že se ho leknu. Dělá na mě bubu, ale tam nejde. Ondřej Šmehlík. Matulenka, když jsem byla malička, chovala mi matička. A teď, když jsem velká, musím chovat Petrka. Ty umíš nějakou básničku, Filipe? Ne. Michal Veselý. Adélka Žáčková.
Martina Ábrlová. No to je krásný, děkuji. Promiň, Sofinko. Tolik obrázku a já to... Ach, ty moje ruce, ach, ty moje ruce. Lucie Hrudová. Michal Janeček. Pojď za námi. Teď půjde Milánek Kytner. Pojď za námi, Milánek. Neboj. A umíš nějakou básničku? Justina Kohlerová. Dominik Kolář. Běž pro balíček, Dominičkovi. Jde to malé. Jde to té malé. Já růžu. Šimon Mikeš. Jakub Pejš. Krištof Kříž. Pojď, Krištof. Maxim Škrhák.